Já vás zase zdravím u RC Cars a hurt, nebo už to dneska dokončit. Jdeme dokončit, zbývalo nám teda dva závody, ale já jsem si řekl, že minulým partu, což vám, se taky vám omlouvám, že tohle to dlouho nevyšlo, že hodíme tam znova ten závod. Sice jsem už odehrál na první místo, ale řekl jsem si, že to pro vás je nespravedlivý, takže já ho zapínám a jdeme teda vyhrát všechny teda zbývalý závody. Je to tohleto, kdybyste nevěděli proč mám tak upgradela už to autíčko na ovládání, tak je to tím, že já jsem hajzl a vyhrál jsem tu celou hru, jsem už přehrál zase. Ale není to tím, že já nejsem hajzla, ale natočím to pro vás, jak to vyhrát. Případně, podle mě, mám tady taky tu, jo, jak to ne. Tu formuli, co se koupil, ale on je strašně, jako on je nejrychlejší ze všech, ale zase nemá takovou velkou stabilitu jako tohleto auto. Ono se vám rozseká autolisto a už jste na převraci zase, zbytečný. Jo. Tady to je podle mě ze všech nejlepší. Co jí 2002, anebo... Počkat. Buď co jí 2, anebo... Jak to jmenuje? A nebo 3000 dolarů. A... A je, myslím, že všechny jako nejlepší. Má 100% akceleraci, 100% stabilitu, což ostatní auta vám to moc nezaručují. A ty pneumatiky, pokud nevíte, jaký mám, ty jsou ty úplně ze všech nejlepší. To jsou hlavně na ty pláž, proto jim ujíždím tak rychle. Štěrk, všechny ty blbosti zkrátka. To zkrátka překonávaj. Moje maximální, myslím, je 43. Možná se na to někdy člověk mrkne. No, vlastně to uvidíme na posledním závodě. Nejhorší... Zkrátky ovšem tady dobře znám. Tady dobrá zkrátka jako je tohoto přeskočení. To je vždycky nějaký dobrý. Tyhle. Třetí kolo, no. To je docela za to, ale náhodné, že zpomalíte jako prase. Potom místo má dobrý, když proskočíte toho, ale na prd je, že když vám se to nepovede, tak to. Tady je taky zkrátka, ale taková na prd. Tady je taková skulinka, tady vidíte. Ale to vám pomůže, to vám spíš nepomůže, to vás spíš zpomalí. Tady je to vždycky výhoda přeskočit a berte to tady, tady spíš. A všechno trochu vodu přeskákejte. Urychluje vám to. Jako ona to ta hra není tak těžká. Ale je to dost na straně, třeba když vy jedete třeba tu poslední závod, teď vám ukážu taky. Já vám to zkrátka si to celý přehrát. A já vždycky každou hru chci přehrát. Doom. Ovšem, vrátím se k Doomu. Skončila
skončil mi antivirus. A mě to potom, když jsem si stál koupil za antivirus, tak mi to říkal, že v tom Doomu je virus. Takže mi to potom časem, když jsem si koupil CS, tak v tom ten virus, jak jsem ještě, který už nemám v počítači. Ale Doom zase jsem si pořídil, nebo nepořídil. Zase jsem se ho musel stáhnout z internetu. Není to piráctví, ano. Už jsem ho měl zakoupený. Musel jsem se ho stáhnout. Akurát. To je poslední. Jako ta hra Doom, to já vidím na strašně dlouhý to. Že bude asi snad u mě nejdelší ta Let's Play série. No vlastně nebude. Vrátím se ovšem taky k Crysis 2. Crysis 2 už mám jako přetočenou a přehranou. Ale vrátím se k ní. Kvůli tomu, že budu z nich vydávat z ní jako ty moje blbosti, takže takový trollinky, no. Akorát naprty, že mi to nějak nejde, že mi nejde to. A jinak se vrátíme na další závod, skočíme. Tento závod je docela těžký. Máme tu dva hlavní konkurenty, který docela dost drbou. Nejvíc mi tady drbe Turbo a Max Mad. Nevím, proč se to jmenuje Mad Max. Jo, to jsem taky chtěl říct. Mad Maxe, jak jsem sliboval, že si pořídím, budu mít Mad Maxe. Doom 4, co ty dál ještě budu mít? Mad Maxe, Doom 4, potom si chci ještě pořídit, co jsem koukal na obchod, tak bych si koupil nejradši ještě, teď nevím, co to bylo. Bohužel teď se nevzpomínám na další hru. Ještě jsem si chtěl koupit jednu hru, ale teď se nespomenu. Ani. Určitě si koupím nový mikrofon. A ještě něco si chci pořídit. Ale pořadí, já nevím. Hlavně až budu mít nový počítač. Až budu mít počítač, tak si budu kupovat hry. Jo. Tak. Dneska jsem docela ukecenej. Jo, už jsem si vzpomněl. Na to u další hru, sorry, že to znova zopakuju, jaký hry si budu chtít koupit. Doom 4 bude, Mad Max bude a Dark Souls 2 s prvou Firsim. Proč zrovna Dark Souls Firsim? Kvůli tomu, že Dark Souls strašně žeru. Taky už ho nemám pravděže. Ale já ho strašně mám rád, ten Dark Souls. Opět se asi zpátky nainstaluju. A zahraju si ho. Já ho strašně mám rád, ten. Já Dark Souls 2 strašně mám rád.
Co dál? Mafii trojku bych si chtěl ještě zahrát, nebo koupit taky, až vyjde. Ona myslím, že už vyšla. A ne tak úplně. No, postupně budu si, nakonec třeba si pořídím nějaký počítač, jako má třeba Agralus a to, a budu natáčet novinky. A jo, možná takhle to nějak počítám, ale to já budu. Mně nejde nějak, mně nic, o nic nejde, mně jde jenom pobavit vás, lidi, na tom internetu a tyhle podosti. Já de facto ani hry nebych nemusel hrát. A tak já vám chci třeba potom ukázat ty novinky, jako má, jak je, jako Agralus, nechci na něj mluvit jako zavadit, že Dunlight bych si taky chtěl jako zahrát, ale já Dunlight mě ten mě parkour nějak nikdy nebral ani. Jo. Předtím, jak jsem dělal intro teda na Need for Speed Terran, se pořídím pač na něm jsem si skurvil kód, takže mi nejde už ani spustit, takže což mi drbe taky, to mi drbe. Upřímně jsem byl vážně naštvaný, že jsem si to nemohl nainstalovat zpátky. Bylo to ze všeho nejhorší, no. To je snad nejlepší závodní hra, vytvořili Need for Speed. Tak myslím, že tohleta hra se upřímně povedla nejvíc. Tak, vyhráli jsme další závod. Tak, proč ne už ukončit sérii? Tak. Tedy. Jdeme ukončit sériu. Sorry, že tohoto bude takový jednorozovka. Hodně rychlá. Ale jdeme ukončit sériu. Ty starý farba. Tohle ten závod je velice těžký. Jak vidíte, všichni jsou už na 100%. Konkurence také tady velká. Ale největší snad konkurence, která tady podle mě je Joker. To bylo ne, sportovní kámo. Proč mám vojenský lesy? Kvůli tomu, že já jsem vždycky hrál ty střílečky a takhle. Já jsem fanoušek za střílečky, takže proto vojenský. Teď budu snažit se udělat si tradici, kde bych streamoval. Kdybych se jako streamoval, to teď nejvíc, ale nemůžu. Kdybych třeba udělal jako Kordu a Grále. Třeba takhle bych tak často nemůžu hrát já. A hlavně já nemůžu streamovat přes noc a taky jde. Ehm.
dostane. Ty vole. Jak vidíte, ten Joker je strašně rychle. Hej. Tady je... Vyježil mě už na maximum. Ale já jsem taky na maximum. Ale jak mám tu stabilitu? 100% a 100% akceleraci. Takže... jsme nějak však stejně vyrovnaní. On je sice rychlejší než já. Vidíte. Já využívám ten můj schopnost. Víte, jak je rychlej? Tak on na něj strašně trošku a už je rozházený. Už... on se taky zkrasný, ale... třetí kolo. Tak. Hezky, hezky. Už máme náskok, dobrý. On ho musel trefit ten... pěchotní vůz. Možná se vrátím, nebo ne, nevrátím. Možná dělám pár videí z bacích příhodů, akorát asi dvojky. Trojka mi nějak ne... jako trojku jsem měl, to mi až způsobilo počítači bordel strašnej, takže... jsme... ani už nemáme. Dobrý, dobrý, to dáme, ale... mě víc mě dostávalo, když jsem toho tu hru hrál poprvé úplně. Tak tu hru mi úplně dostávalo to, že... já jsem se vždycky nechal tu základní auto, což mě máme tady toho tu hru zde. Morá, tady ještě poseru. Náskok, jak vidíte, nám spadlo. Měli jsme 12 sekund. Ale už... tak mi zbyl dělat přes čemu. Vidíte mi náskok. No ne, to je debil, on mě trefí. Debile! Dámy a pánové, já jsem si to teď posral. Počkej, Joker! On je tady. Takže první je turbo. Dámy a pánové, to je úplně teď napínavý, kurva. Jestli já nebo on. A máme to. Kurva, už jsme to vyhráli.
Jo, kurva. Joker. Druhej. Takže jak to vidíte? Tato hra je strašně jednoduchá. Jo, tady je to takhle. Dobrý. Tak, tady tu máme teda už odhávaninu. Jde to dát i online. Jo, vidíte. Tady je... Připlní ke hře. Nikdo tady nic nemá? No. Tak koukám, že tohle ta hra moc už není aktivní. Ale bývala dřív. 21 000 bodů. Takže... 3 hodiny de facto jsem na tomhle strávil. Kvůli tomu, abych si nafarmil... ty coiny. A jdeme si představit teda, toto je moje auto. A tady máme teda tu formuli. Tak si zkusíme dát do topu. Tak už ji máme v topu. Akcelerace ovšem. Motor. Nemáme dostatek peněz. Budete chtít jí představit? Kolik? Takže tento vůz stojí 2,5. A doplňky si koupím za tohoto. No a vůbec to neprodám, vůbec nikdy. To je co? No to je ta Tornado Woogie, jo. Tak představím, teda já ji vám rychle ukážu na pevnosti. A potom... a potom tu závodu se s vámi rozloučím. Thank you.
No, takže toto bylo teda to naše formulenka. A to je všechno teda, co jsem vám chtěl ukázat. Děkuji, že jste sledovali tuto sérii, která byla hodně rychlá. Nejkratší snad ze všeho. Ze všech mých sérií, co budou. No a já se teda s váma loučím a zase někdy. Nazdar!